Takže vítám vás tady u zcela zbytečného Pincek vlogu 6. Dneska budeme se pokoušet oživit pařeza. Jsem se štoval jak předstih, pak se doštel při chodu motoru, ale musí se vyčistit celý karburátor, takže to je na hovno. Takže vyčistíme tělo karburátoru, nebo respektive. A jak to bude vidět, ten kanálek, tu plovákovku vyčistit, trysku, šroub trysky, jo, tyhle věci. To víčko, ty komory plovákový a ještě ten filtr, přes ten asi nebude vůbec nic vidět, takže ten je pěkně zamrdaný. No, tak je tam vidět docela, no, uvidíme. Takže já to vyčistím, složím a pak se vám ozvu. Tak, tak máme tady nádrž je vyčištěná. Máme tady, jak vidíte, úplně, já nevím, jestli to zaostří, doufám, že jo. Máme tu úplně nový kohoutek Jikov, jo, no, jako, nebo jakože Jikov, on už to Jikov nebude, ale je tam napsaný Jikov. Ano, to nechce zaostřit, ta kurva. Pak vám sem dám ještě fotku. Takže nový kohout a v tom je sítko. Tady je standardně, že jo, filtr, takže je to v pohodě, už se neucpává tryska. Ale zkušel jsem různě štovat předstí, vlastně různě povolovat a potáčet statorem. Někdy to střílo do vejfuku, někdy do sání. Ale zkrátka to furt nejede. Co je úplně nejhorší, ale je to, že vždycky to střelí párkrát a pak nic, párkrát a pak nic. Kdyby to jelo furt jako kontinuálně za sebou, tak by ten motor normálně běžel a Pincek by jezdil, bohužel ne. Takže se teďka, já jsem teda kontaktoval jednoho úplně největšího odborníka, který upravuje všechny stadiony, všechny babety. A dokonce, jako on to neupravuje jako normálně, ale vždycky, když k němu někdo s tím přijde, tak to klidně udělá, prostě upravuje stadiony, babety, pionýry. Skladívka má už dělá tak 50 let a ví prostě, co a jak má být, což já nevím. No vím, ale nemám to v ruce, no, a každopádně na tohle pionýra prostě bude stejně to vape, jo, to tam půjde. Nevím kdy, ale půjde tam. To je jasný. Takže budeme vylepšovat nějaký detaily na tomhle pionýru, takže on bude mít čas až za 2 týdny, takže mu to tam přinesu až za 2 týdny, takže budeme vylepšovat detaily tady na tom fichtlu. A pak budeme ještě dělat tam toho dalšího pionýra na kšeft. No a pak uvidíme, takže dneska se podíváme na toho pionýra na kšeft, co a jak se bude dělat. Nevím, kdy na to bude čas, každopádně to každopádně tady to stojí a bude to stát ještě hodně dlouho. Jo, babeta a motokola jsou nahoře a to prostě tady bude stát a čekat. Já když občas budu mít čas a já se v tom vrtat nechci, protože už jakoby nemá to smysl. Takže tady budeme muset zavařit pár věcí. Třeba se musí zavařit pancedla, že jo, to je jasný. Tam tady ta pičovinka se musí zavařit. Zalepit duše, rozleštit tráfek, zapojit klaxon, zapojit světlo, abyš fungoval dálkový tlumený, dozapojovat tady ten vypínač, on funguje na chcípnutí a na zapnutí a v jakýkoliv pozici svítí světla. Možná, že i ten tachometr zprovozníme. Každopádně brzda brzdí, plyn plynuje, ale spojka nespojkuje, tam se bude muset vyměnit lanko i kryt celý, se to prostě vylepší. Fuj, zadní brzda nefunguje taky, to se musí taky zprovoznit. Panový pakny a lanko se musí dát. Ten vejfuk, ten originální. No je toho dost. A ještě jak uspůsobit tu indukčku, aby jsme tam mohli dát prsíčka, ale když na to bych asi sral, protože až tam bude to vape, tak tam je taková malinká indukčka a tam se to úplně krásně vejde. Takže prostě uvidíme, co bude. Teďka bude stát a když budu mít občas ten čas, tak se na to mrknu a něco na tom poděláme. Bohužel moc peněz není, ale když bude víc peněz, tak bude víc prací. Každopádně strýda by mi měl dát peníze na tamten jeho kousek, tak se pokusím to udělat nějak rozumně, takže uvidíme. Takže já se vám ozvu tam nahoře a něco si tam řeknem. Tak se na to podíváme, tady je ta krása. Ty vole. Takže duší a pneumatiku z předního kola jsem dal kamarádovi na Pinska. Tím pádem tady teďka žádnou pneumatiku nemám. Ale u doma, u strýdy, ještě u táty je ještě jedna pneumatika, takže to je v pohodě. Duše se koupí nový. Pakny to je připravený, to zadní kolo se musí udělat takovým způsobem, jako je to kolo přední, jo? Vidíte ten, jo? Vidíte ten rozdíl, takže víte jak. Takže vlastně, jo, to pár věcí.
A ty kola jsou, dejme tomu, hotový, jo. Tady se dotře to zadní a ložiska se rozchodí a kola, obejou se kola, rozletá je, všechno je, jenom chybí jedna matka a jedna rozpěrka a kola jsou vlastně hotový, takže to je tak. Řídka jsou vyleštěný, včetně páčiček, ty už jsou taky hotový, ta krytka se nastříká do barvy fichtla. Ta páka ta je vlastně zase vyleští, nebo se natře stříbřenkou. Tady to světlo se vymění a rámeček se nějaký hezčí, jakože mám na výběr, jo, vidíte, jak se to blejská. Brýle se přelakujou. Tady ty brýle dolní asi dám, asi sundám z toho fichtla a zjistím podle nich odstín té barvy, kterou to nalakuje. Buď bude teda červený, nebo černý, nebo modrý, ale já bych si zvolil tu červenou, když další dva fichtly, co jsou, tak jsou taky červený, ale o tom se pobavíme. Tady ten zadní plech se dokytuje, blatník se dokytuje, nádrž se musí taky dokytovat. Maska, ta je obrušená, se taky dokytuje. Tady máme vidlice, už jsem připravil, jo, vidíte, vám ukážu. No, počkejte. Krásně to běhá, bez vůli, všechno v pohodě, ty se taky dají do barvy. Jo, ježišmarja. No, není toho moc. To je práce tak na chviličku. A je motorec. To jsou jenom holý kartery s hlavou a válcem. S tím, že ten hlava a ten válec jsou nepoužitelný. Další motor mám hned skovaný, to vám teďka neukážu. Z těch dvou motorů chci složit jeden pořádný. Takže jsem na to sám zvědavý. Složíme to na těchto kartrech. Ty jsou spravované, ty kartery. Jo, to ukážu. Tam jsou spravované ty úchytky, jo. To je vidět. To se ještě... Tady je spravovaný tuto ještě. Ale to je dobře. Ložiska tam nějaký jsou, ale uvidíme, jestli budou nový ložiska, nebo jestli tam ponechám tuty. To se všechno ještě rozmyslím. No, tak tuto tam určitě nebude. To se musí vyčistit jenom benzínu a zjistit co a jak a kam. Je to jenom fichtl na kšeft, takže to s těma novýma drahýma dílama nebudeme tolik přehánět. Sada gufara se koupí určitě, no, sada těsnění taky. Šrouby to určitě ne. A ložiska to se ještě uvidí. Možná tak na kliku, ale jinak ne. To je jako na co, ty vole. No, uvidíme, uvidíme. Teďka se budeme věnovat tomu a zároveň tomu mýmu, takže toho bude docela dost. Tyhle, tady už to chytá moje lišku, všechno. To je v prdel. Dobrý, takže zítra nevím, co budem dělat. Se ještě rozhodnu. Já musím kontaktovat středu a pak vám řeknu, co bude dál. No, tak dneska se s váma loučím a čus. Takže dneska je tu další pracovní den. Ukážu, co mám novýho. Tady mám páčku z Vencovo fichtla, já jsem tam dal páčku motokládskou ze spojky. Tam on tam nemá ten závit a já ho tam ani nemám na pařezu, takže se mi hodí. Je v původním chromu, je celkem pěkná. Patinová, jo. Jako ne, že by byla jak nová. Jo. Je z ní samozřejmě sundaná ta charakteristická ručka z kombinaček. Abych si, možná, že na tom fichtlu mám ty nálepky, co se dávají v 80. letech na motorky. My jsme tam dali tuto a mě bych to prostě jako hodně dobový toho pionýra. Mě bych ho zrenovovaný a do toho dobového stavu. Toho svého zeleného. A uvidíme. To hráška teda. Tady máme blatník, to je ten, co jsme stříkali tou modrou barvu. Vevnitř je v základu teda. Tady je vyvařovaný, to nevím, jak spravíme, aby to nebylo poznat. Asi nějak, nevím, jestli ten kit to dokáže vyplnit. To zjistíme. To se uvidí. A každopádně, jo, páto je takhle byl v původní červený javácký, ale nebude to do původního stavu. Ten se teďka obrousí až na plech, takže já to obrousím a pak se asi ozvu. Tak, že narychlo update. No, je to prostě hrozný. Tady máme obroušený, připravený výdle, včetně těch pouzder. Musím říct, že to chodí dobře. Jo, vidlice jsou ty pičo, ale dobrý, vidlice jsou v pořádku naprosto. Ty už se vlastně odmastí, dají to zalepí maskovačkou. Tady ta plocha, dají se do základu do vrchní barvy. To samý ten kříž, ten je jen tak přebroušený a blatník se sem obrousil flexu.
a hodně se tím lamelákem prostě takhle na plech. A pak jsem to přijel takhle tmelem, ale buď je to tím, že je moc velká zima, ale to si myslím, že je hovadina, anebo tím, že jsem tam moc málo tu židla dal a není to úplně uschlý, jo. Tady to třeba jde, už někde už by to šlo možná i brousit, ale vůbec nevím a je to prostě málo, no. Málo uschlý, takže já když tady vezmu nějaký šmilgr, kurva, nevím kde, co mám, ty vole, tady mám bordel jak v piča v tom. Já nějaký musím najít. A to je takový na šmilgr třeba, tak někde už to bude, někde to nepůjde. Jo, takže tak. Třeba tady, jo. Těž to brousím, jo. Tak to dělá takový žmolky úplně. To je úplně na hovno právě, jo. Kurva, tak nevím co s tím, do prdele. Zítra bych to možná zkusil ještě s horkou vzduškou, třeba bych si půjčil od kámoše a fouknu. To uvidíme, co bude zítra, no. Takže já se vám ještě ozvu nahoře, na půdě a řeknu si k tomu něco. No, takže už jsem tady. Takže ty vole, ten podsadový plech je asi připravený, bych řekl, jo. Takže to úplně stačí, vole, jo. Tady jsme to jen překytovali. Tady, jo, teďka z toho nějak možná dostanu tu modrou barvu, možná ji tam nechám. Prostě se to přebrousí tou brusnou houbičkou do jebna a dá se taky, jo, odmastit základ, vrchní barva, hotovo, nazdar. Ten blatník uvidíme, buď to uschne, neuschne. Víš, jak se to z toho zase sundá, dá se tam víc toho tu židla, nakytuje se to znova, nevím, přebrousí, nalakuje, podobně. Ta maska to je taky vod, tak se možná ta maska z toho nádrží, možná se někde dokytou lehce, jo, pak zase odmastit, jo, základ, vrchní barva. Ten rám, ten chce, tam už chytlo, ten chytil, do píči, vole, tam mám ten prst, ten chytil hodně velkou lišku, pořádně přebrousit, odmastit, klasika. Tady ten buben se musí očistit, nabarvit, je toho dost. A ještě samozřejmě dělat věci do motoru, takže v tom pince vlogu, když mám málo paměti, tak to musím nějak udát no SD kartu nebo něco. Pořádně se to musí udělat. A se to udělá, tak to bude v cajku. Prostě makačka jak hrom. Takže ozvu se vám zítra, pozítří, nevím kdy se vám ozvu, ale ozvu se vám nejspíš, až nějak postupím dál, tady budu zase nějak makat, budu se šmilgrem prostě brousit tak kokot. A budu muset makat dál. Teďka se budu makat na těch lakovaných dílech, což znamená, že se to všechno musí prostě připravit, jo. Rozeskládat někde, ani nevím kde, prostě. A makat. Ten blatník neuvidíme, no. Tak zítra teda, jestli by uschnul ten blatník, abych přebrousil tmel. A je páto, že to uschlo trošku, takže uvidíme, co bude za 24 hodin. Třeba například. Já mám připravený motor, tam mám připravený další kus motoru, jo, mám všude rozmotorovaný motor, takže musí se makat. Ach jo, dokud nebudu mít vyčištěný všechny věci do motoru, které tam budou, jo. Dokud nebudu mít všechno obroušený a připravený a lak, tak nemůžu pokračovat dál, pochopitelně. Takže v tuto pince Google budu mít v plánu s váma vyčistit kartery, převodovku, klikovku, spojku. Překorkovat lamelu, určitě, když seženu korky, když ne, tak se posrl, to nevím, co s tím potom budu dělat, se uvidí. Potom, co budu mít ještě v plánu, tak válec nějaký se musí taky sehnat, že jo, tam není akorát válec, ne, tak mám ten motor, dá se říct, kompletní. Všechno se musí obrousit, toho zadní kolo dodělat, a pár detailů, a bude to, no. Pak můžu kontaktovat strejdu, ať mi navalí prachy a koupím barvy, nějaký součástky objednám a bude, pojede se. Tak já se tady možná podívám, jak to tady skonfigurovat a ještě se vám ozvu jednou. Takhle to bude lepší. Tuto všechno jsem si dokázal zrenovovat sám ve svých vlastních podmínkách. Tady už máme obroušenou připravenou masku, nádrž, kříž, i s pákou brzdy, osložení zadního kola, přední kolo, bez pláště zatím. Ty výdle, tady máme vyleštěný řídítka i s páčkama, já vím, že to jsou 20 z mladší, ale to nevadí, hlavně, že nějaký mám. Tady mám světlo připravený, buď to bude tady toto, s tím speciálním rámečkem, s touhle provochovou úpravou, což je nějaký pokovení, a nebo tam může dát nějaký chromovaný rámeček.
to je úplně jedno, já tady mám ještě spoustu věcí, jo, na fichtli, takže to může takovýhle rámeček, anebo ještě někde mám nějaký jiný, kdo tady má takovýhle rámeček ještě třeba, jo, a on je ve skutečnosti takovejhle, takový patinovej, rezal jak svině, tam mu račil a tady tu ten hnusnej, co se mě na svým Pařížsku tenkrát. Motor, ty vole, kdyby vás zajímal, kde je motor, tak já vám ukážu, kde je motor. To se posrat, až to uvidíte. Počkejte. Motor je tady někde, jo? Tady máme motor, jo? Všude. Všude je kus motoru. Těch kousků motorů, co tady mám, bych chtěl složit jeden funkční, snad se to povede. Tady mám nádrž. Nádrž. Tady ta nádrž, ta bude sloužit jako mustr. Takhle to vypadá vevnitř. Přesně bude to, jak byla ta hladina toho zvodnatělýho benzínu, tak je to vyrazlý. Ta motorka byla, koukám, asi převrácená na boku. No to je jedno. Nádrž je prostě děravá, no ale hodí se kvůli závitu na kohoutku, na kohoutek, kvůli hrdlu, kvůli držákům, všem. A jedna hlavní věc, ta nádrž je v původní barvě, takže podle tohohle si nechal namíchat původní barvu a to do téhle barvy, jak je ta černá, tak ta bude celý ten fichtl. Fuj, no a tady máme díly, co ještě nejsem nepřipravil úplně. A hlavně si to musím uklidit, to se nedá chodit vůbec. Jo, tady mám zadní kolo, rám, zadní plech se sedačkou a tady ten blatník. A samozřejmě tady ten motor. Takže dneska by to bylo všechno, já se vám ozvu, až udělám hodně moc věcí, abych moc nezdržoval, aby se sem toho vešlo co nejvíc. Mějte se a zdarec. Dneska je tu další vstup a vrátíme se tady k tomu neštěstí. To je zelená nosí smůlu asi, že já jsem se na tu zelenou nevysral. Tak vidíte ten nový kohoutek, o to vám naposledy ukazuju. Každopádně už jsem to hodněkrát zkoušel startovat od té doby, co jsem to vyčistil, jak jste viděli, a už se neucpává tryska. Malinko ten kohoutek ale netěsný a hlavně není natočený v té pozici směrem ven. A ten kamarád mi ho dal jako zadarmo, jako dárek novej, ale on má krátkou páčku, takže až tam byl prsíčka, tak ta páčka se vám, že ho nemůže dostat. A bude to celý na hovno, uvidíme, no. Každopádně, co jsem podělal od té doby, tak jo, jsem tady, vidíte, že jsem něco zkoušel s tím rychtovat. Každopádně jsem vyměnil páčku od spojky. To já jsem tam měl dánou páčku, která měla, jak říkám, ten konec zničený, byl tam závěr na kuličku, aby nemusela být do špičky. Jo, a tak podobně. A držák té páčky jsem tam měl jakoby pravej, na levý straně, a kráč byl otočený, vypadalo to debilně. Mý kamarád dal páčku z toho svýho fichtla, jak tam byla z bužírka z kombinaček, ještě jak se dával za komunistů, tak jsem si tam teda dal, akorát, že jsem měl tu bužírku, ať mám konečně teda na každý straně, jo, stejnou páčku, jo. Akorát, že ten držák je tady chromovej a tady je pěkný a tady už ne, no nevadí. A ten grip mám tady takhle schválně, no, že tady tady čumí trochu, takže by se mi to celý vaklalo, tady třeba se mi to nevaklí, ale to je teď jedno. Je krásný tachometr to má. No, má to net 8000, to může mít klidně i 18000, to není problém. 60. rok, no a to vás nezajímá. Ještě jsem teda to, co se týče té spojky, tak jsem nalil olej právě do motoru a jakoby do spojky a do převodovky a stal se právě problém, jo, teďka ji zmáčnu spojku, mám dotažený ten dekl, který musí být povolený, aby fungovalo zapalování, a teďka ji zmáčnu prostě spojku, tak normálně už prokluzuje, takže spojka byla vyřešena, jsem si myslel, a ono hovno. Takže teďka, když ten motor našlapáváte třeba třeba to necháte dlouho stát a našlapáváte to, tak to normálně jde prostě našlápnout úplně krásně. Jo. Můžete na tom úplně skočit a ten motor se prostě protočí a neproklouzne to ani o trošičku. Ale jakmile zmáčnete páčku spojky a pustíte ji, tak pak prokluzuje lehce, ale prokluzuje.
A při jízdě se to prokluzování projevuje takovým způsobem, že vlastně vy jedete, zmáčete spojku, dáte rychlostní stupeň a pak vlastně vy jedete u spuštěnou spojku a přijáte plyn a jde to hodně do otáček a nejede to pořádně, jo, takže tak. No a jak jsem tam dolil ten olej, tak to moje přetěsnění po geomotoru není moc kvalitní. Hej, pod spojkovým výkem mám jenom Paulín a tady to chčí je všude. Tady to chčí je těž. No, do píče. Všude to je pochcané. Tady je normálně louže, tady je louže. Tady je všude louže, jo. A tady můžete vidět ze spodu. A jak to bude vidět. No, že to prostě, že to má uniky moči. No, takže nic moc. No, to nevadí. Takže, co budu muset udělat, koupit novou lamelu fer do speciálové pružinky, vymyslet nějaký stahovák, aby to tam vůbec narval. A pak jedině ta spojka bude dobře fungovat. Další, co mě docela na tomhle fichtlu sere, je řazení a řazení. Já jsem to čet někde prostě, že od roku 61 se dával modernější automat a že všechny pionýry do tohohle roku 61, a to je rok právě 60, již tady ten motor není původní, ale to je jedno, měli tu starší verzi z automatu a toto bude ten případ, takže ten kámoš ta 21, tak tam ty rychlosti jdou úplně nádherně. Tam jde krásně trefit neutrál i normálně klasický kvalt. Tady se rozjedu, to ukážu. Kromě toho, že když chci řadit, že mi ta páka zavazí o ten debilní šroub na kontrolu hladiny oleje v krvi, vole, tak vždycky mi to zavazí o ten šroub. Když tu páku potřeba nějak vyhnout, aby to nezavazilo a teď pod tím mám podložku jednu a koukám, že to je málo, takže musíme nějak dovohejbat a něco s tím vymyslet, to je tu, aby to chodilo normálně, jo. Takže se vylije olej, vymění se ta lamela a ještě se vyřeší ta páka. To je dost na hovno, takže vždycky jak jedu za jízdy, jak tu páku takhle nohou vlastně tahám, jo, vždycky se mi slíká ta guma z té páky, jo, to je teda na píču a když chci zařadit jedničku, normálně dolů, jak je na pařezu, jednička je dolů, jo, tak normálně, jo, tam nějakým způsobem, tyhle tam je kvalt, už normálně, já vyřadím, jo, teď jsem vyřadil, no a teďka normálně zařadím za jedna, jo, jo, to jde normálně vždycky, ale pak jedu a dám za dva, jo. A buď trefím horní neutriál, takže dám znova. Takže pak trefím ten horní neutriál, co je mezi dvojkou a trojkou. Jo, a pak musím na teda jdu. Nějakým způsobem, jo, a teďka je zase neutriál, vole. Teď je kval. Dál nic nejde, takže zase, jo. Neutriál, kval, ne neutriál, dvojku jsem zase netrefil. A teď teprve trojku. Já jsem na tom pionýru začal vůbec jezdit. Takže já jsem do té doby nikdy na pařezu nejel, jenom na normálním pionýru klasickým, na 20. Tak jsem vždycky jezdil, a jsem jedničku, pak mi to skočilo do neutriálu, já jsem se, že to je ten spodní, tak jsem ťuknul ještě jednou a už tam byla trojka, takže úplně pokles otáček jak svině. Myslel jsem si, že to je nějaký porouchaný. A pak jsem na to přišel po pár jízdách a musíte na tom pařezu jezdit prostě 3 dny v kuse, abyste to měli už trochu v ruce. A jakmile si dáte přestávku třeba týden ježdění na pařezu, tak vám to zase nepůjde. Nevím, jestli je to možný, ale já teďka půjdu na půdu a ukážu vám, co se změnilo na tom druhém krámu. Tak a jdeme pokračovat. Kompilaci, tak fichtl na kšeft. Tady máme blatník. Po zabroušeném kitu, nakonec ten kit uschnul a dal se tam moc málo topič. A se tam moc málo tuží dílka, takže to sklo díl, je to zabroušený ten tmel všude, ten blatník je hodně potlučený. A nějaký vyrypit to někdo brousil flexou, no, to jsem byl já. A to nevadí, to není můj pionýr, tak co by mi to vadil. Ani strejdo, to bylo ono prodá. Respektive tady vidíte, že ještě to tady chce dotmelit, tady je taková velká promáčka na tom místě, to je tam nějaký svár ještě udělaný, to asi prasklo, tak tady se to musí překytovat tady na té přední straně, vpravo, no, takže byl nový blatník, jo, nepoškozený, jo, s tím nic není, až doteď, nedělám si srandu, takže ten dám sem, hajzl,
Do píči, tak kolikrát mu to ještě spadne dneska. Ty vole. No, tady vidíte pružiny a plech na rámu, co jsou, tak to se musí obrousit. Ten blatník se musí dokytovat a obrousit. A tady máme nějaké koleso a to se musí natřít ten střed. A ta poklice nebo se asi odstraní a bude to bez tý, to bude fungovat i tak. A to je celý, jo. Takže to je jediný, co není hotový. To kolo, tady ty pružiny a ten blatník. Jinak je všechno připravený na lakování a skládání motoru. Pokračujeme k motoru. Tak všechny díly zmizely, ty zmizely dozadu. Tady je přebroušený rám, ten podsedlový plech, obroušená nádrž, hotový to kolo, tady je hotová stavba zadního kola, tady je hotová maska, řídítka, vidlice, kříž, no, všechno se to tak najednou jenom přebrousilo. Nebylo potřeba to brousit až na kov, já mám ještě jedno kolo, ale tam nedám. Tenhle plášť tam dám, tam ten plášť je úplně ten stejný, ale ten zmizel. Ten jsem dal totiž tomu kamarádovi na fichtla. Mimochodem na fichtlu jste vyměnil taky plášť. Má tady třeba ještě takovýhle úžasný ráfek. Ten vám ho ukážu. Nemá vůbec žádnou osmu a je úplně pěkný, jo, prostě. Jo, takovýhle krásný chrom ještě, relativně zdravý. Tady je ovšem ten chrom úplně nejlepší. No a, jen prostě, a ještě ta hrana. Jo, takže to je jediná část, kde je ten ráfek dobrý. A všude byl rezavý, takže se to takhle zadělalo. Tenkrát nějakým zinkovým sprayem, tuším. Jo, takže to jde tak, jako i pát to debilně, jo, ale svůj účel to třeba splní. Podle tady té nádrže zjistíme, co s tím barvě, to jsem říkal. No a teďka se koukneme na ten motor. Tak, mě se někde kartery, bloky motoru, ty někam zmizely. A tady jsou. A vlastně použijeme ty kartery. Já mám tady takový speciální polomotůrek a něco vám k tomu řeknu. Ty kartery jsou vyčištěný i vevnitř. Což nevím, jestli uvidíte, já to tam takhle dám, no, že jsou vyčištění zevnitř. Jsou tam ložiska, které jsou celkem v poho a tak. Jsou zpravovaný, to už jsem taky říkal, a jsou vyčištěný. Tady je nějaký zapečený volej, to ani za boha nejde, to jde jen tak obrousit a to se mi nechce se s tím skrát. Každopádně ty kartery jsou ošetřený takovou specialitkou. To já dělám většinou na všech karterech, které jsou zoxidovaný, což tu ty byly trošku zoxidovaný. Tak já položím sem, na těch karterech se ten motor složí a díly do motoru vám ukážu zde. Bo omlouvám se, že toto video je takový dlouhý a bude kecací to video, ale to asi nevadí, vám to nevadí, když si to rádi postupnete, že jo? Tak tady máme nějaké věci. Čím bych začal? Spojkový koš nějaký. Tady je jedna spojka. Jo, tady je jedna spojka. Tady je překvapivě ještě jedna spojka. Tady je nějaká tyčka na řazení, to se ještě udělá. Čep, řadící páky, tady další řetěz, ten je dobrý, ten použiju. Tady je výko té spojky, to vypadá jak nový. A zvenku vypadá jak takhle, jo, starý výko spojky. Tady je řadička, co na to půjde, jak vidíte, je úplně v prdeli. Se musí vyrovnat a nalakovat. No, tak tady vejfuk ten tam nepůjde, ten půjde z motokola. Motokulácký vejfuk, co má na pioníru, ten půjde na toho pioníra, na kšeft, a tu ten vejfuk, ten půjde zase na mýho pioníra, jo, takže tak. Tak nějak. Tuto se musí na fichtla dovařit, to je ten držák toho blatníku. Má tady dvě zapalování, to mám do těch dvou fichtlů, co se budou renovovat, do těch pařezů. A tady mám 20-kový zapalování a to půjde tady do toho motoru. Tady někde, v tom bordelu, se pokusím najít ještě něco pro vás. Jo, tady. Jo, už mám připravený na to ten kompletní karburátor. Jo, ten je připravený. Jsem tak nějak poskládal z dílu. Chce to akorát nový plovák. Fuj, fuj. Hlava válce, mám dvě hlavy válce, toto je opískovaná. To bylo a tak tomu bylo, ale má stržený závěr na svíčku, jo, tady vidíte svíčku, že je dotažená na max a můžu s ním furt točit, jo. To je v prdeli, tady máme nějaký sejtko, vole, nějaký nesmysl, tady máme automat, ještě polopřevodovku, tam chybí ta řídel, co na těch pouzdrách a tak. Tady je ta našlapávací řídel, i s našlapávačkou, tady je další našlapávačka s tou řídelí, jo, takže mám dvě našlapávačky, jednu tam necháme, druhou ne.
asi teda pravděpodobně, to tak vypadá. No, tak tady mám kartery číslo 2, to jsou z toho motoru, co mě zarezlej píst, což jsem vám nikdy nenatáčel, což je škoda. Tady máme ulámaný ty kartery, takže právě proto použiju tamty. Jak jsou docela pěkný ty kartery, nejsou špatný, já jsem je ani nečistil. No, jsou tak, jak byly, jak se ten motor rozebíral, on ani nebyl nějak zasviněný. Tady bohužel jsem musel urvat jedno žebro, abych vyndal šroub, což mě docela štve. Tak ještě vám ukážu tady další vnitřnosti, což je to hlavní, co je v těch blocích. Tady máme klikovku, ta tam moc nedrží, takže tu můžeme takhle vydělat klidně ven. Je bez vůlí. Ta klika je bez vůle, je to v pohodě. Tady máme píst, ten není moc, ten není ve špatném stavu, ale chybí na něm kroužky, takže se seženou okrát kroužky. Tak a to tam nějak vložím, jo. Tady je převodovka. Tam bude tak, jak je. To je z toho motoru na náhradní díly opět, co jsem tenkrát sehnal. Automat nějak nechce řadit, takže to se ještě musí odzkoušet. A uvidíme, no. Jinak je ta převodovka kompletní a v pořádku. Včetně toho startovacího segmentu. Jo, takže tak. Výka na ten motor jsou taky nachystaný, už. To vám taky ukážu. Výka motoru jsou nachystaný z děst. Tady jsou vyleštěný do zrcadla. A toto výko bude na mýho pařeza a z toho svýho tam dám místo tohohle. A to se vyleští, aby byly obě dvě vyleštěný, když už jsem jedno leštil, logicky. To zaděláme zpátky, dáme tam ty kartry a ukážu vám ještě, jakým způsobem jsem ošetřoval ten hliník. Tady mám tyhle další výko zapalování, to je z toho rezervního motoru. A ty kartery, jo, vidíte, jak jsou ošetřený, jak nový. A to je to samý, jo, to výko je teda špatný už. Docela. A zasraný jako svině. Tady je na něm vylámaná přepážka. Jinak není vylámaná přepážka na kartru, jo. To. Ale to výko je docela v pohodě, já vám ukážu, jak se to dobře dělá. Vezmete tuto Scotch Brite, nebo Librusné rouno. A jednoduše to přejedete. Jo. Ještě to takhle, tady přejdu tu drážku. Ještě tady může taky. Kroužením a pohybama, a jestli na to nalešete ještě nějakou leštěnku, což je taky možnost. Může být, nemusí, tak takhle vlastně máte vyčištěný po tomto víko. No, je to tak tady. Takže tady je to asi, no tady to takhle sklínení. No ale, když to vezmu ještě rovnou. Tak. No vidíte, že je pěkný to víko teďka, no. Takže takovým způsobem ošetřuju kartery, víka leštím, to je jasný. Hlava tam teda místo těch pařezáckých půjde tato stadionácká hlava. A příslušnému pístu přijde i příslušný válec, což je tento, a to ten válec je takový zajímavý, že je brutálně upravený sací kanál, nebo brutálně upravený vejfuk, a válec není vydržený a nějak vyšoupaný, je mi akorát zasraný, takže se takhle natře celý stříbřenkou a pojďme tam. No. Tady mám ještě blatníček, ten půjde na mýho fichtla, až se teda dodělá. No a to je celý. Nevím, co bych vám k tomu měl říct ještě. Já ještě udělám to, abych to měl jako komplet. Tyhle, já jsem vůbec zvědavý, jestli tam ten válec bude pasovat. No. A tady, no asi to bude pasovat. Sám nevím. Kurva, kdybych to tam dal, kurva. A je tam. Ta hlava. Ta půjde asi taky do stříbřenky. Když je z hliníku, ale ten hliník je škaredej už. Takhle to asi bude vypadat. Jo, nemyslím si, že to vypadá špatně. Krásně to kontrastuje. Jo, takže na tom je vylešený víko, tady ten karbec. Luxus. No tak to je všechno asi.
Další vstup bude, až budeme mít hotový zadní kolo a ten blatník a to broušení. Až budeme mít peníze od střídy a objednáme nějaký balík, tak až to potřebujeme rozbalovat. A nebo až budeme lakovat, ale uvidíme, jo. Teďka o víkendu budeme, co budeme, budeme prostě, budu prostě u táty a u střídy, takže vám to ukážu, jo, nebo vám řeknu, jestli mi nakonec dal peníze, nebo nedal, jo. Nebo já mu dokonce i zavolám. A pak, pak se vám ozvu, až to bude všechno hotový. Takže zatím, zdarec.